Skupina Toník Mates. Tak připomínám, že po celou dobu turnaje probíhá dražba puku podepsaného Jakubem Voráčkem. Vítěžek poputuje na jeho nadaci. Nejvyšší nabídka je od Tondy Tejkala 800 korun. Vážná věc, kdo se převlíkal v Sokolovně? Přiznejte se. Dobrý, ale... Děláš si z mě srandu? Jsou tam dvoje oblečení. Už je tam nanošená Antuka. Budete platit přebrus celé Sokolovny? Já určitě ne. Tak jenom jsem to dořekl a máme tady novou nabídku 900 korun. Odtedy děkujeme do...
Tak nachystá se Černá Hora, usuší. Poslední čtyři zápasy nebo pět. Kde se nás vyfinále? Poprosím vracet sklo, holky nemají do čeho točit a když nebudou mít do čeho točit, tak si nedáte pivo a budete smutní. Borci. Tondo, proč to neopřeš? Pomoż?
Se pochválí. Krásný morci, krása. Tak Černá Hora usuší, poprosím rozhodčího na dvojku. Tak a na tu dvojku CSB Klucanina. Poprosím taky rozhodčího, kdo prohrál třetí.